Hezký den, milí diváci. Vítejte u sledování týdeníku Tišnovské televize. Dnes má datum 15. prosince a přináší vám reportáže například z vánočního koncertu nebo fotbalového turnaje. Střední odborná škola Fortika uspořádala v pátek 9. prosince Den otevřených dveří. Zájemci o studium i další lidé z řad veřejnosti tak mohli nahlédnout do prostor školy a zjistit, co všechno se zde vlastně studenti učí. Jak vypadá výuka oboru hotelnictví a cestovní ruch, se mohli dozvědět všichni, kteří se vydali minulý pátek na Fortiku do Lomnice. Návštěvníky na Dni otevřených dveří provázeli sami studenti a někteří z nich předváděli dovednosti nabité na odborné praxi. Kdo má inklinaci k hotelnictví, tak se učí, buď pracuje na recepci, nebo v kuchyni, nebo na obsluze. Pokud má inklinaci k cestovnímu ruchu, tak pracuje v cestovní kanceláři, spolupodílí se na tvorbě zájezdů, katalogu a chodu cestovní kanceláře. Studenti na Fortice musí za své studium absolvovat také několik kurzů. Povinný je například barmanský kurz, kterým musí studenti projít na začátku druhého ročníku. I návštěvníci si na škole mohli namíchat vlastní drink, a to za dohledu studentů, kteří dávali při postupu praktické rady. Radili ale i v jiných oblastech. Nám dal například jeden ze studentů tip, jak se vyznat ve velkém množství příborů na slavnostní tabuli. V první řadě je hlavně brát ty příbory z kraje. Číšníci podávají vlastně pokrmí a berete teda vždycky teda z toho kraje. V pátek se návštěvníkům na Fortice předvedl také entomofág David Švejnoha, který ukázal, jak se připravují červy a cvrčci. Na bílkoviny bohatý pokrm byl také hned k ochutnání. Toto je také součástí odborných předmětů, nauka o potravinách a nauka o výživě. Protože hmyz to je trend třetího tisíciletí a věřte, že já možná ne, ale vy určitě se jím budete živit, aniž to třeba víte v některých potravinách. A nebo dokonce najdete zalíbení tak jako já nemůžu jí nachválit ty cvrčky, které mě strašně moc chutnaly. Střední odborná škola Fortika má již 25-letou tradici. Momentálně ji navštěvuje okolo 200 studentů a každý rok se otvírají dvě třídy prváků. Pokud vás činnost školy zaujala, máte možnost se na ní podívat ještě 13. ledna, kdy se Den otevřených dveří koná znovu. Milovníci hudby si mohli přijít na své ve čtvrtek 8. prosince, kdy se rozezněl vánoční koncert kapely Tom Band a jejich hostů v kině Svratka. Pojďme se i my na chvíli naladit do předvánoční pohody. Jedu domů po trati, jedu přes kopce, za okny padá, padá sníh, budou Vánoce. Vánoce jsou už skoro za dveřmi a k ním neodmyslitelně patří také příjemná hudba. O tu se na koncertě kapely Tom Band postaralo hned několik hudebníků. Na úvod zaznělo premiérové vystoupení Ivy Humpolkové, která zaspívala píseň Půlnoční od Václava Neckáře, a v zápětí nastoupila kapela Tišnovské žestě. Téměř celý program provázela slova Josefa Cicavy, který nám odhalil, jak dlouho se vše chystalo. S přípravama jsme začali už, řekl, ve žních pomaličku, protože ono dali dohromady takovou směs, my to děláme trošku v takové netradiční úpravě. Takže to vymýšlení stálo spoustu času, jako potom už samotná ta realizace, začali jsme zkoušet, dejme tomu, já nevím, koncem září tady tyto věci, už ten program. Posléze se sálem rozezněly hlasy talentovaných mladých žáků ve věku mezi 10 a 15 lety, tvořících kapelu Falta Band v čele s Miroslavem Faltou. Návštěvníci si mohli poslechnout například písně Imagine od Johna Lennona, Yesterday od kapely Beatles a mnohé další. Falta Band vznikl později než Tom Band. Tom Band tady prostě je, dejme tomu, o 2 roky díl nebo o 3 roky díl než Falta Band. No a potom tady byl množství mladých lidí, kteří by chtěli hrát a chtěli by se nějak realizovat. Takže kolega Mirek Falta přišel s nápadem, že udělá ještě jedno seskupení, kde dá příležitost těm mladým nastupujícím žákům naší školy.
Závěrečnou část večerního programu moderovali žáci z literárně dramatického oboru Dorota Pokorná a Jan Mičánek. Nejprve vyspovídali ředitele ZUŠ Tomáše Zouhara a pak už přivítali na pódium již zmíněnou kapelu Tom Band, složenou ze starších žáků. Na úvod zazněla tombendovská znělka a poté písně My Way, Agáty Šumí nebo třeba Kvítek Mandragory od Heleny Vondráčkové. Sestavení a nacvičení takového programu vyžaduje mnoho času. Zkoušky máme jednou týdně, oficiálně, neoficiálně třeba i třikrát týdně, jak prostě vyžaduje repertoár, co nás čeká, prostě jaké máme vystoupení, tak podle toho zkoušíme. Koncert pomalu dospěl ke zdárnému konci a tak nezbývalo nic jiného, než se rozloučit. Hudební nástroje se utišily a diváci opustili přeplněný sál. Akce se vydařila a můžeme poděkovat všem účinkujícím za zpříjemnění prosincového večera. Bez Betlémů si lze Vánoce jen těžko představit. A Vánoce na Tišnovsku si lze jen těžko představit bez výstavy Betlémů, letos konané už po 8. Stejně jako v předchozích 7 letech, ani letos na Tišnovsku v předvánočním čase nechybí výstava Betlémů. Již tradičně ji pořádá společnost Art Periskope ve spolupráci s obcí Předklášteří a prohlížet si ji návštěvníci mohou na Předklášterském obecním úřadě od 10. do 18. prosince. Letošní ročník nese název nejen historické Betlémy a andělé a pozornost soustředí především na několik pohyblivých Betlémů starých přes 100 let. Letošní výstava je atypická tím, že se nejedná o velké množství Betlémů, ale o vybrané kvalitní Betlémy, to znamená, je tady historický Betlém Frýdlantský, který je největším tahákem, je to vrchol této výstavy, který je starý více jak 100 roků. Figurky z něho jsou malovány v roce 1880. Potom jsou dva Betlémy z kostelu, to je rovněž stoletá záležitost od pana Aloise Vajera. Jeden z Betlémů, vytvořených brněnským kotlářem Aloisem Vajerem, je vypůjčen z tišnovského kostela svatého Václava a druhý připutoval z kostela povýšení svatého kříže v Drásově. Jeho původ je poněkud tajemný. V historických zápisech o něm prý není ani zmínky. Máme pocit, že tady na této výstavě rozluštíme tu záhadu. Jestli ten čtvrtý Betlém, co historici říkají, že se zničil ve válce, jestli náhodou není ten, co je v Drásově. Takže říkám znovu, do konce této výstavy určitě budeme vědět, jestli pan Vajer udělal 5 Betlémů, anebo jestli ten čtvrtý jsme našli. V perfektním původním stavu jsou figurky a objekty takzvaného Betlému Kralického, který pochází z přelomu 19. a 20. století. Betlém je zabudovaný do skříně, což je pro Betlémy z králíků typické. Největším unikátem letošní výstavy je však Betlém Frýdlantský, který je také bezesporu největší a zabírá čestné místo na pódiu. Obsahuje téměř 150 různých figurek, stromů a keřů malovaných na kartonu. Všechny figurky, které v tom Betlému vidíte, vlastně jsou ručně malovány, žádná není omalovánka nebo vystřížený z nějaké přetištěných vlastně vzorů, což teda bylo většinou, ve většině případů to bylo zvykem. Některé z těchto figurek dokonce podle odborníků byly malovány někdy v druhé polovině 19. století a dají se tam najít figurky od malíře Fíricha, což byl zakladatel nazaretismu vlastně a profesor na Vídeňské univerzitě a jeho vlastně výtvory jsou na úrovni uměleckého díla. Výstavu doplňují různorodé Betlémy ze soukromých sbírek a stráž nad ní drží andělé v podobě plastik a obrazů, vytvořených jak umělci, tak i dětmi ze základní školy. K příležitosti sobotního zahájení organizátoři připravili doprovodný program, ve kterém mimo jiné vystoupila pěvkyně Zdislava Bočková nebo členové církve adventistů 7. dne spolu s žáky Předklášterské základní školy v představení Živý Betlém.
Kulturní program bude v neděli 18. prosince výstavu i uzavírat. Do té doby ještě stále máte příležitost ji navštívit a třeba se i dozvědět, jestli byla rozluštěna záhada drásovského Betlému. Tišnovskou Sokolovnu obsadili v sobotu 10. prosince fotbalové týmy žáků. S domácími se utkali hráči z Kuřimi a Bystřice nad Pernštejnem. Tišnovští fotbalisté odehráli v sobotu přípravné zápasy mezi sebou navzájem jako tým mladších a starších a také proti hráčům z Kuřimi a Bystřice. Z bezpečnostních důvodů se hrálo podle upravených futsalových pravidel 20 minut 4x4 plus brankáři. Zápasy byly většinou vyrovnané, jen mladší tým Tišnováků zaostával za ostatními. Bylo vidět, že tady v zápase proti těm úplně starším, těm ročníku 2002, prostě kluci nestíhají fyzicky, ale myslím, že převedli pár jako pěkných akcí, takže se nestratili. Na rozdíl od starších žáků se ti mladší připravují v zimní fotbalové lize. Ta se skládá z 11 turnajů, které se hrají od listopadu dvakrát až třikrát týdně. Celkem je do ligy přihlášeno 11 týmů. Tišnováci se ale konkurence nebojí a vidí se na předních příčkách. Dneska to těžko odhadovat, jak říkám, ta síla soupeřů je velká. Co se týká té zimní ligy, tam si troufnu tvrdit, že budeme určitě mezi prvními čtyřmi. Zkrátka je vidět, že fotbalisté ani přes zimu nezahálí. Mladší žáky čeká pokračování ligy a starší budou mít přípravné zápasy v lednu. Držme jim palce, ať vše vyjde podle představ a ať v dubnu mohou dobře zahájit venkovní sezónu. Zimní přípravou tišnovských fotbalistů se s vámi loučím. Přeji vám krásné a klidné prožití zbylých adventních dnů a v příštím roce se budu těšit na viděnou.